Čechy vítězství 4-0 nad Sigmou Olomouc. Nechci říct, že to bylo jednoduchý, ale občas asi neuškodí mít takovýhle zápas, kdy to všechno jde jak po másle. Tak určitě neuškodí to a jsem rád, že jsme ten zápas vládli a že vlastně znovu vzadu, to jsme vlastně chtěli. Před zápasem 3 body a 0 vzadu, takže všichni jsme velice rádi. Ty jsi se do branky dostal po delší době, co jsi dělal dvojku. Jak jsi ten zápas užil? Moc práce si neměl, ale i tak je to příjemný se dostat na hřiště. Tak jak říkáš, moc práce jsem neměl, ale na druhou stranu já jsem se na ten zápas moc těšil, protože vlastně když jsme hráli teď v Řecku, tak či by vlastně po zápasy říkal, že asi spíš nebude, tak jsem se vlastně na to připravil a moc jsem se na ten zápas těšil a jsem rád, že jsme to zvládli a že máme 3 body. Zmínil jsi ten zápas v Tripolisu, jak důležitý pro vás bylo si zvednout, nechci říct sebevědomí, ale zvednout tu náladu, zvlášť po tom závěru. Tak určitě, jako my jsme v tom Řecku chtěli vyhrát, to se nám bohužel nepodařilo, ale tohle byl důležitý zápas pro nás, aby jsme byli víc sebevědomí a aby nám to dalo další sebevědomí do dalšího zápasu. Tímhle vítězstvím jsme si pojistili naše prvenství v tabulce. Už to začínáš vnímat, že už nás pronásledují, už to nemůžeme brát jako začátek sezóny, ale že už vážně musíme to první místo hájit. Tak musíme to první místo hájit určitě, protože ta tabulka je teď vyrovnaná a teď máme v neděli těžký zápas, je to derby, takže tam se může stát cokoliv, musíme se na to připravit, ve středu máme pohár, ten musíme zvládnout, postoupit dál a nachystat se na derby.